Město Most vyjednalo dotační prostředky ve výši téměř 1 miliardy korun. I díky tomu už nyní nic nebrání rekonstrukci kulturního domu Repre. Město uspělo v rámci výzev integrované strategie Ústecko-Chomutovské aglomerace s osmi projekty. Já jsem moc rád, že ten výsledek té dvouleté práce se dostavil a město Most uspělo ve většině projektů, které podalo. Ve smě se jedná o 929 milionů korun, které půjdou na rozvojové projekty v rámci města, přičemž se jedná o projekty na vybudování odborných učeben v základní škole, přestupní terminál u vlakového nádraží, revitalizace veřejných prostranství a další projekty, které jsme podali. Jde také o systém světelně řízených křižovatek s dynamickým řízením, či navýšení kapacit v mateřských školách. Městu je rovněž přislíbena dotace na nový odbavovací systém v městské hromadné dopravě či projekt druhé etapy rekonstrukce tramvajové trati. Ten nejvýznamnější z nich je 360 milionů korun, které půjdou na rekonstrukci repre a já jsem moc rád, že jsme zajistili podstatnou část financování tohle velmi zásadního projektu ve středu města. Repre je jednou z mosteckých ikon. Díky celkové obnově kulturního domu se výrazně promění centrum města k lepšímu. Můžu říct, že teď máme zajištěny finance jak z vlastních zdrojů, tak i samozřejmě velmi významnou část právě z tohoto dotačního titulu, kdy zbytek jsme připraveni dofinancovat a jsem moc rád, že to, co jsme slíbili, tak nyní můžeme zahájit a repre konečně zrekonstruovat a vrátit a otevřít. Podobně jako se stalo výkladní skříní mostu stejnojmené jezero, bude i repre důstojným reprezentantem města.